Ze třídy Sluníčka, kde jsou děti, ty nejmenší. A my vám dneska představíme, jak myšky umí počítat, jakou krásnou umí básničku, umí poznávat barvičky, zpívat písničku a nakonec to nejkrásnější a nejlepší to bude myší taneček. Tak myšky, nachystejte se a počítáme na vás. Výborně, tleskám vám. Tak, myšáčci, vařečky společce, na ten si společce tak. A my si tady krásnou myší básničku. Připravte se. Myši chodí tu setíček. Myši chodí tu setíčku. Nohy jako myše. Tiše, myši, ši, tleskám vám se tak, a myšky moje, jestli tak umíte barvičky, co vy na to? Jaká pak to je barvička? Výborně, darujeme tady, prosím. A teď. Nahlas. Tak, prosím. A teď. Oranžová, pozor. Tak, prosím. A co teď? No, ještě jste se opravili, prosím. A co tahle? Zelená, prosím. A co tato? Modrá, prosím. A dále? Tak já, červená nebo růžová? Oskudy, jedny, prosím. A tenhle mobílek je jaký? Výborně, Robinku. Tak, prosím. Máte štěstí, že jste to opravili.